I dnes numerické modely potvrdily to, co už několik dní avizujeme. Čeká nás extrémně srážková druhá polovina tohoto týdne a postupně se přidají také povodně a silný vítr. Pršet začíná už dnes. Srážky postupují od západu a během noci budou postupovat dál na východ. V jihovýchodní polovině území začne pršet během noci na čtvrtek a vydatné srážky se tam budou objevovat minimálně do nedělního rána. Přesný konec je zatím ale celkem nejistý. Na ostatním území, tedy v severozápadní polovině, nebudou srážky tak trvalé, takže ve čtvrtek se tam objeví jen přehánky a vydatněji tam začne od východu pršet během pátku. V neděli bude déšť slábnout. Na některém území tedy platí výstraha kontinuálně, ale v dešti se objeví přestávky, protože celkové úhrny budou obrovské. Nejvíce srážek čekáme od čtvrtka do neděle v Jeseníkách. Tady to může být přes 300 mm, nejextrémnější odhady mluví dokonce o 500 mm. Extrémní srážky budou ale v celé jihovýchodní polovině území a taky na horách na severovýchodě Čech, zejména na návětrných stranách výše položených míst. Nejvíce srážek spadne v Jeseníkách v sobotu, tady to může být kolem 170 mm. Naopak severozápadní polovina Čech bude mít srážek o poznání méně. Takové srážky povedou k vzestupům hladin řek, a to už během pátku, kdy překročí stupně povodňové aktivity, postupně se dostanou až na povodňové ohrožení, tedy třetí stupeň povodňové aktivity. V pátek také začne foukat vítr, postupně až čerstvý, v sobotu s nárazy mezi 55 a 90 km za hodinu, na horách můžou být nárazy až 110 km za hodinu. Právě i takovýto silný vítr bude příčinou těch silných srážek na návětrných stranách hor. Deštivo povede k nasycení půdy a taky k podmáčení terénu. Vítr pak může vyvracet stromy. Intenzivní srážky můžou způsobovat problémy zejména v dopravě, kdy bude klesat dohlednost a taky vzrůstat riziko akvaplaningu. Aktuální výstrahu najdete na našem webu nebo na sociálních sítích. My určitě budeme upravovat, protože zejména konec této epizody je docela nejistý. Tak se opatrujte.